Tak, zdravím opět u American Trucku. Mapka je teda kompletně světá. Nechal jsem to zatím v té obrácené barvě, protože prvního bude vycházet ta Oklahoma, takže tady se potom bude drandit. Tak se vzít nějaká zakázka. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Zvědavý, co tady bude. Domeček. Ještě se mrknu, si tady nejsou ty. Tady asi ty těžký nejsou. Trošku mi tady chybí. Jsem z toho nějaký zmatený, vole. Kde tady vždycky, když se kliklo na zakázky, tak tady byla možnost nabídka zakáha, tady to je. Tak tady není. Tak nic, tak sles, tak vezmeme to dřevo. Vzhůru do práce. Asi to ABS-ko zapnu.
odbočte vlevo. Odbočte vlevo.
hajzlíku jeden. Je dobrý, že se dá ještě rychle přepínat mezi automatem a manuálem. Co jsem projížděl, abych to měl na 100%, tak přes 2 hodinky to trvalo, no, než se to všechno prošmejdilo.
proudu. Tak jeď nebo něco dělej. A šlo to bez pokuty. Mám zapnutý ty ne, přestupky, zapnul jsem je zpátky. Měli by bejt. Jo, jsou zapnutý. Akorát únavu nemám, no. To si dělám podle sebe.
kterou. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Thank you.
bavlnou.
odbočte vlevo. No, je to doma, no. Zábezkem, jo.
nábradlí. Stejně bylo k prdu. Ale vydrželo, tak to mají pevný. No a já se teda loučím a zatím čus, bus, autobus.